tohle je to mé místečko. Troufli byste si do takového proudu? Když se koukám na svůj břeh i na protější, tak tady není jediný místo vysezený od rybářů, jenom tady to moje. Myslím si, že rybáři se toho proudu bojí, nebo chodí dolů do nadjezí, kde ten proud není tak výrazný, anebo tady v okolí na rybníky, ale přímo do tohohle proudu se ty rybáři bojí. Proudu bývá největší problém udržet krmítko tam, kam jsem nahodil, aniž by se posunovalo nebo poskakovalo. Pokud dokážu krmit jenom na jednom místě, bez posunování, tak je to určitě vždycky lepší. Někdo by třeba mohl říct, že na tomhle místě udrží 60 krmítko, že mu to jednou, dvakrát poskočí, pak to jakž takž drží, občas se to posune. V létě by to třeba mohlo stačit, ale já mám vždy raději, když to krmítko opravdu pevně drží na dně, tam, kde dopadne, zůstane ležet, ani se nehne a celou dobu toho chytání se pod ním vlastně rozplavuje ta návnada. Když už je rozplavená, já potřebuji přehodit, tak znovu nahodím do toho stejného místa a dělám si jeden bod, který je zakrmený. Pokud to krmítko cestuje, tak se vlastně obloukem posunuje ke břehu, já si to krmení strašně roztrousím. Jak říkám, v létě to třeba může stačit, ty ryby jsou aktivní, oni si to najdou, tu nástrahu, ale když už je takhle půlka října, voda má 10 stupňů, tak je potřeba chytat trošku precizněji a raději použij 100 krmítko, tam dneska mám, což je oproti té 60, skoro dvojnásobek. Je to možná pro někoho zbytečné, ale říkám, velmi se mě to osvědčilo, raději přitlačit na té hmotnosti toho krmítka a chytat pevně, než si myslet, že s menším krmítkem budu chytat nějak jemněji nebo citlivěji, nebo že nebudu ty ryby tak plašit, ale přitom si to krmení tak strašně roztahám, že ten výsledek bude znatelně horší. Další otázkou, která vás napadne při chytání v proudu, je, jak dlouho tam vlastně vydrží návnada, když se rozpadne, vyplaví se z krmítka. Podle mě moc dlouho ne, jenom tak chviličku prostě po tom rozpadnutí. Je potřeba opakovaně tam tu návnadu dodávat dalším a dalším nahazováním, udržovat nějaký interval mezi tím. Hlavně nemít to krmítko příliš velké, protože když se ta návnada z velkého krmítka rozpadne a teď ten velký oblak se začne posouvat dolů po proudu, tak ty ryby ho můžou následovat. Když to krmítko je malé, tak ty ryby to stačí žrát v tom tempu, v jakém se to vlastně rozpouští. A ono to těm rybám takhle stačí, i když tam není žádná plocha vyloženě zakrmená, tak jak si to představujeme, když se řekne zakrmené místo, tak jim stačí, že se tam vlastně ten zdroj potravy jenom obnovuje, že si počkají na tu další dávku. Vím, že tady je hromada různých říčních druhů ryb v různých velikostech, takže si připravím takovou univerzální návnadu z floticového krmení. Asi kilo toho suchýho tam dám. Od plavačkářů jsem okoukal, že používají hlínu do krmení, kterou přidají rovnou do té suché směsi. Já jsem to dřív dělal tak, že jsem si tu směs navlhčil a pak jsem k ní teprve přidával hlínu. Pak když se to promíchá, tak je to takový nepropojený, je to jenom vlastně slepený různý zrnička k sobě, ale když se to takhle smíchá už za sucha, tak ta hlína se doslova vsákne do toho krmení, je to úplně monolitý, jednolitý, není vlastně poznat, co byla hlína a co to krmení. Potom je to tím, jak je to spojené dohromady, to krmení, tak i když se ve vodě rozpustí úplně na kašičku, tak tím, že ty zrnička hlíny jsou
vlastně vmačkané do toho krmení, tak to furt je ještě takové těžší a ten proud to tak rychle neodplavuje, jako kdyby se hlína oddělila od strouhanek a pak hlína zůstane ležet, strouhanky se posunují dolů po proudu. Není to úplný zázrak, ale oproti klasickému smíchání, jak já jsem dělal předtím, to pomůže. Když toho není moc, tak to dej bez síta. Je to krásně rozmělněný. Beru si takhle trochu krmení do menší misky, ne moc, a mám tady teďka připravený vařené konopné semínko. Je to taková tvrdší návnada, kterou malé ryby nemají moc rády, spíš si to zobne nějaká větší ryba, protože přes tu tvrdost se ty menší rybky nedostanou nebo ani nepochopí, že to je k jídlu. Pak tady mám kukly, které opět oproti třeba klasickým masňákům dokáží trošičku vyselektovat větší ryby. Hlavně když třeba na tom lovišti je mnoho různých velikostí a druhů ryb, tak tímhletím se dostanu spíš k těm zajímavějším rybkám. Ne o moc, ale prostě místo jedné zajímavější ryby chytnu dvě, tři v takovém poměru zhruba. A pak tady mám suché rybí peletky, které většinou si je namáčím, aby byly měkké, dali se dát do krmítka, ale dneska je nechám takhle tvrdé, protože opět, když tam budou nějaké malé rybky, tak tam tohle to můžu přidat. Ta malá ryba to nedokáže rozkousat, i když by to třeba dokázala velikostně dostat do tlamky, tak to hned vyplivne, protože to na ně bude moc tvrdé, nedokáže to požerákovými zuby rozkousat. Nebudu tam ty peletky dávat hned, nechám si to, až kdybych měl problémy právě s těma malýma rybkama. Pak tady mám pár masňáků jenom na háček jako nástrahu a budu si vždycky tady v té trošce míchat zrovna tu dávku krmení, kterou budu mít zhruba na půl hodiny, hodinu chytání. Není dobré hlavně to konopí a kukly tam dávat do celé dávky té návnady, si to zamíchat na celý den dopředu nebo na celé chytání dopředu, protože ta vlhká směs vytáhne všechnu vlhkost z toho konopí, z těch kukel, a oni by potom začali plavat. Musí se to nechat takhle zvlášť, přidávat si to jenom na tu malou dávku krmení, kterou rychle spotřebují, a vlastně spotřeba to dřív, než by se to vysušilo. Ty kukly taky, já je mám pod vodou, ale oni nejsou mrtvé. Oni jsou jenom jakoby přidušené. Pokud bych je nechal nějakou dobu na suchu teďka, tak oni budou pokračovat ve svém vývoji, což by se stalo v tom krmení, kdybych to tam nechal na delší dobu. Ta kukla zraje a tím, jak je čím dál starší, tak začíná plavat a vlastně by mě uplavala po proudu, což nechci. Teďka mám ty kukly v takovém stádiu, kdy vlastně všechny klesají ke dnu. Že takový souhrn, jak se vypořádá s opravdu silným proudem, je za prvé opravdu těžké krmítko, které vydrží na místě dopadu, aniž by se pohybovalo. Potom k tomu potřebujete odpovídající prut, které takové krmítko zvládne, nějaké heavy 390 cm. Na konci slušná špička, trojka, čtverka, 4 unce. Nemyslím si, že to je až tak důležité, ale prostě aby nebyla úplně ohnutá až na doraz. On stejně ten proud si uohne tak, jak potřebuje, a ten záběr většinou bývá velmi dramatický, prudký, takže v tom nebývá problém. Dále, kmenový vlasec by měl být co nejtenčí, aby dobře řezal ten proud. Já jsem si teďka zvykl používat 18 vlasec a na konci mám 4 metry 22, která vydrží ten nápor při tom nahazování s těžkým krmítkem. Ta 18 by to třeba poprvé, podruhé, potřetí vydržela, ale třeba po 10 náhozech
už bych ji utrhl, jak by byla obroušená o očka na prutě. Potom, já bych s touhle sestavou tady dokázal chytat třeba v půlce řeky. Pokud si na to netroufáte, není vůbec nutné jít takhle daleko. Stačí chytat 80 metrů od břehu. To už je taková vzdálenost, od které se to až tak moc neliší, jestli chytáte takhle daleko nebo až uprostřed řeky. Radši bych nepřecenil své možnosti a chytal na krátkou vzdálenost tam, kde to opravdu budu chytat precizně a hlavně na tom jednom místě bez posunování, než si myslet, že uprostřed řeky jsou nějaký větší ryby a zkoušet je tam chytat, ale přitom to technicky nezvládat. Já teďka si tam zkusím hodit tu stovku krmítko, jestli to tam udržím, jestli ta moje vzdálenost, na kterou jsem tady chytal posledně, mám ještě zaklipovanou, je v pořádku. Hodím to tam takhle, bez krmení, bez nástrahy a jenom koukám na té špičce, jestli se to tam drží. Pokud by se to krmítko posouvalo, tak ta špička vždycky jako zacuká zpátky. Není to úplně dobrý, možná budu muset se ještě víc namířit po proudu. Tím se mě to zlepší, že když bych chtěl chytat úplně kolmo před sebou, tak to je téměř nemožné s takovouhle zátěží, to bych tam musel dát třeba 140 gramů. Když se namířím kousek dolů, tak už ten nápor na ten vlasec, nebo na vlasec je, ale na to krmítko už mě to netahá tak do boku. Trošku ho vlastně držím na té špičce. Zkusím to ještě trošku víc dolů hodit. Možná poplavou listy nebo nějaká tráva. Jo, teď to drží. Úplně bez hnutí. Pokud by začalo hodně foukat, tak začne padat listí, začne se to chytat na vlasec a samozřejmě mě to bude víc tlačit to krmítko ještě víc po proudu. Ale na to mám ještě další finty, ke kterým se dostanu. Tak můžu začít chytat a tentokrát oproti svým zvyklostem nebudu vůbec zakrmovat dopředu, několika nahozeními krmítkem s návnadou. Rovnou si tam dám nástrahu, krmení do krmítka nahodím a budu chytat. Je to z toho důvodu, že, jak jsem říkal, ta návnada na tom dnu, jak se rozpadne, tak stejně ten prout ju hnedka začne odplavovat a hrát si na to, že tam mám nějaké zakrmené místo, asi nemá moc smysl. Takže já budu chytat a spíš takovým pravidelným nahazováním, nebudu to tam nechávat nějak dlouho, třeba 2 minuty ze začátku, si tam budu vytvářet takovou stopu zakrmenou dlouhou, kterou ty ryby můžou jet proti proudu a vlastně najít ten zdroj, to krmítko, které vlastně budu obnovovat každým nahozením. Třetí nahození, a pokud se nepletu, tak by to mohla být parma. Což je dobrý znamení. Tohle není vyloženě parmový revír, to jsou náhodný kusy, takže jsem rád, že hned na první pokus hnedka pěkná ryba. Mělo by se tady chytat hlavně po doustvě. V té jsem dneska doufal, že se ukáží, uvidíme, jak to bude. Samozřejmě cejni tady jsou, ale v tomhle proudu, v tuhle roční dobu už se jim to tak nelíbí. V létě to tady je nejběžnější ryba, ale dneska doufám, že jich moc nebude. Občas se tady ukáže i ostroretka, ale ta už je ještě vzácnější než ty parmy.
mě to špatně proti tomu proudu manipuluje s tím podběrákem hustým. Pěkně do koutku. Taková hubenější. Bývají i mohutnější. Mám dobře vidět na hlavě takový čárky od dřeniny, jak vlastně parmy otáčí o kameny v proudech. Tak to má poškrábený od toho. Hnedka jako první ryba parma. Sice jsem doufal, že se nějaká ukáže, ale měla to být taková bonusová ryba. A nevím, jestli jsem vám teďka nezvedl moc nároky, protože je klidně možný, že už další taková nebude. Uvidíme, no. Tady na té řece je opravdu hodně různých druhů ryb a velikostí a málo kdy se mě stalo, že bych třeba dvakrát chytl podobný složení ryb. Někdy jsem tady chytal třeba jenom velký tlouště, nebo jenom podoustve. A pak druhý den tlouště nechytnu ani jednoho. Nebo někdy jsem měl den, kdy jsem tady měl třeba 15 parem, a pak jsem na ně 2 měsíce nenarazil. Takže se dost těžko odhaduje, jak to dneska se bude vyvíjet. Ta parma byl dobrý signál, ale jak říkám, nechci vytvořit nějaký přehnaný nároky, že dneska jich bude nějak hodně, nebo že to bude nějaký parmý den. Tak teď nevím, co to bude. Možná podoustev pěkná. Tloušť to je. Tohle je vidět, proč se jmenuje tloušť. Musím použít vyprošťovač, má tu hluboko. Tak je krátký, tak je pěkně kulatý, vysoký. Tím, že tady je docela mělká voda, necelý 2 metry a docela čistá, tak má i pěkný barvy. V hluboké kalné vodě by takhle vybarvený nebyl. Zase jedna z rybek, kterých jsem si myslel, že tady až tak moc není. Myslím si, že začnou brát i podoustve. To by měla být tady dominantní ryba, aspoň v takhle tuhle roční dobu. No, tak teď jsem musel odklipovat. Kumička odlítla. Chvilku asi 3 náhozy nebyly vůbec záběry, měl jsem tam těch 5-6 červů na háčku, tak jsem si říkal, jestli tam jsou nějaké jiné ryby menší, které to nedokážou nebo nechtějí takovýhle sousto vzít, tak jsem tam dal jenom jednoho červíka s kuklou, vyloženě takový zimní sousto a ejhle, taková pěkná ryba hned. Možná právě ty záběry nebyly proto, že tam se pohybovalo hejno nějakých větších ryb. Je to parma, už uvidím. Není tak velká jak ta první, ale ten první nápor byl teda silnej. No, ještě mě odplavala. Ty jo, je pryč. Já když jsem si položil prut do vidličky, tak mě zdrhla. Šikovná teda.
On se zahákl háček do vezírk, do podběráku a jak se ho mrskala, tak si ho vytrhla. Divočák. Zase na tu kuklu s červem. No, čím díl se těma kuklama bude krmit, tak tím zajímavější bude to vyzkoušet jako nástrahu. Jelec jesen tentokrát. Jsem teď přešel na kuklu s červíkem. Vypadá, že se jim to bude líbit. Čím díl budu těma kuklama krmit, tak tím to bude zajímavější nástraha. Asi bych rovnou na kukly nezačal chytat, ale právě takhle po hodince, po dvou, když už jsem s nima delší dobu krmil, tak těm rybám se to začne čím dál víc líbit. A myslím si, že to potom úplně přebije nějaký masňáky. Proto jsem si dneska těch masňáků moc nebral. Jenom takhle na zkoušku ze začátku, ale chtěl bych těm kuklám hodně se věnovat. Mám první poroustev dneska. Tady jsou i takový pěknější. Přes 40 cm. Takový velký huby. To je krásná ryba, říční. V téhle velikosti už pěkný kousek. Ostroredka. Ne, plotice tak veliká. To ale to je mamlásek. A to je monster plotice. Na dvě kukly. Jo, tak to je fakt. Tyjo, není to nějaká ta dunajská, protože tohle je fakt monstrum. Má tu tlamku nějakou jinou. Si změřím. Je taková
jako tuhá, jo, na ploticu. A něco. Já si myslím, že to obyčejná plotice není. Krásná ryba. Podle mě, kdyby to byla obyčejná plotice, tak by nebyla tak hezká. Tohle byla zdravá ryba. Tyhle ty, jestli to byla ta dunajská, nevím přesně, tak ty dorůstají ještě větší velikostí, takže by to byla relativně mladá ryba. A i podle toho, v jakém byla stavu, bych docela řekl, že to tak bylo.